Božské štěstí. I ta nejmenší částice jeho zrnka tě už nikdy neopustí. A ty dosáhneš podstaty věcí a nalezneš sebe. To je to nejvyšší štěstí. Když je nalezeno, nebude už co hledat. Pocit nedostatku už se neobjeví. A utrpení srdce bude utišeno navždy. Když záplavou svých slzí vnitřní a vnější splynuly v jedno, najdeš tu, kterou zhledal v utrpení, bližší než to nejbližší, vlastní dech života, vlastní jádro každého srdce. Nebuď spokojen s neúplným štěstím, které je bez výjimky přerušeno šoky a ranami osudu, ale staň se úplným a dosáhnuv dokonalosti, buď sebou. Kolik životů vyprchalo věk za věkem v nekonečném přicházení a odcházení. Zjisti, kdo jsi. Realita je za řečí a zamyšlením. Řečeno je jen to, co lze vyjádřit slovy. Ale to, co nelze vyjádřit jazykem, opravdu je to, co je. Svatí jsou jako stromy, nikoho nevolají, nikoho neposílají pryč. Poskytnou útočiště každému, kdo k ním přijde. Ať je to muž, žena, dítě nebo zvíře. Když si sedneš pod strom, bude tě chránit před počasím, před žhnoucím sluncem i před bíjícím deštěm a dá ti květy a ovoce. Stromu je vcelku jedno, jestli se z nich raduje člověk nebo si na nich pochutnává pták. Jeho dary patří každému, kdo přijde a vezme si je. Když je mysl plná světských tužeb, je jejich přirozeností mysl mást. Vzdal mysl od vnějších věcí a obrati dovnitř. Radosti a bolesti pocházejí z času a nemají trvání. Proto se jimi nenech rušit. Čím větší obtíže a překážky, tím intenzivnější bude tvá snaha
a tím silněji bude tvá modlitba prýštit znitra. A až dozraje čas, získáš vládu nad touto silou. Proč neučinilo tvé svraštělé srdce z přání ostatních svá vlastní přání a neslouží jim, jak jen můžeš, soucitem, laskavostí, přítomností a tak dále. Dokud si užíváš věcí tohoto světa a máš potřeby a chtění, je nezbytné pomáhat s potřebami ostatních lidských bytostí. Jinak se nemůžeš nazývat lidskou bytostí. Kdykoliv máš příležitost, dávej chudým, nasyť hladové, ošetřuj nemocné, poskytuj službu jako náboženskou povinnost a poznáš přímým vnímáním, že ten, komu je slouženo, ten, kdo slouží a služba samotná jsou odděleny jen zdánlivě. Zeptej se, kdo jsem, a nalezneš odpověď. Podívej se na strom. Z jediného semínka vyvstává veliký strom. Z něj pocházejí četná semínka a z každého z nich vyroste další strom. Ani dva ovocné plody nejsou identické, ale přitom je to ten jediný život, který tepe v každé částici stromu. Tak je i jediná božská realita všude. Jakýmkoliv směrem se podíváš, najdeš tam manifestované to jediné, věčné, nedělitelné bytí. Ale není vůbec snadné rozpoznat tuhle přítomnost, protože prozařuje vším. Ten pocit oddělenosti můžeš buď rozpustit oddaností, nebo spálit věděním. Neboť co se rozpustí nebo schoří, jen to, co může skončit rozpuštěním nebo schořením. Tedy myšlenka, že existuje něco jiného než ty. Co se stane pak? Poznáš sám sebe. Jediná veliká zahrada se rozprostírá přes celičký vesmír. Všechny rostliny, všechny lidské bytosti, všechna těla vyšší mysli jsou po celé téhle zahradě různými způsoby. Každý má svou vlastní jedinečnost a krásu. Jejich přítomnost a rozličnost
mě plní takovou radostí. A každý z vás přispívá svými jedinečnostmi k nádheře zahrady. Lze se ptát, proč nemůže být jediná cesta pro všechny? Protože to se projevuje nekonečnými způsoby a tvary. Vpravdě je v nich všech tím jediným. Je jediná neměnná, nedělitelná realita, která je sice neprojevená, ale odhaluje sebe v nekonečné mnohočetnosti a rozličnosti. Ti, kdo touží zůstat opilí pravdou, nepotřebují omamné látky. Používání umělých falešných věcí posílí faleš. Ti, kdo touží po tom, co je v skutku pravé, přirozeně postupují s velkou intenzitou, aby pokročili ve své sádhaně, ve své duchovní praxi. Jako miluješ vlastní tělo, tak pohlížej na každého jako rovnocenného svému vlastnímu tělu. Když převládne nejvyšší zkušenost, každá služba se ukáže být službou jediného. Nazývej ho ptákem, hmyzem, zvířetem nebo člověkem. Nazývej ho, jak se ti zlíbí. Sloužíš svému vlastnímu já v nich všech. Naprostá, odhodlaná oddanost vytváří hlubokou myšlenku, která sama sebe vyjadřuje činy. Boží světlo sestupuje na oddaného a tato síla se v něm probouzí. A v důsledku toho v něm rozkvétá hluboké vnitřní sebedotazování. Tatáž nepopsatelná realita je zakoušena dvěma způsoby. Jako samo sebe prozařující ticho, nebo jako věčná hra jediného. I potom, ať se tanec stvoření kolem mě mění po celou věčnost. Já budu neměnný, budu týž
ve vodě a na zemi, ve stromech, v křoví a v popínavých rostlinách. Všude, v celém vesmíru, pobývá můj milovaný. I ve větších dálovách, ve všech rozličných tvarech a způsobech bytí, jaké jen můžeme spatřit. Což to nejsou vyjádření mého milovaného, neboť není jiného kromě něho, kromě toho. Je menší než to nejmenší, je větší než to největší. Kéž je toto Boží slovo stále s tebou. Nepozorovaně, nevyhnutelně, čas ubíhá. Musíš se pokusit najít stav, v němž už nejsou problémy řešeny nějakým konkrétním způsobem. V průběhu života jsi po pečlivých uvažováních dospěl k rozhodnutím ohledně mnoha otázek. Není tomu tak? Ale teď si musíš uvědomit, že žádné řešení nikdy není úplné. Jinak řečeno, musíš jít za úroveň, na které je jistota a nejistota. Řešení dosažené myslí musí nezbytně vycházet z určitého úhlu pohledu. Proto v něm bude prostor k protikladům. Neboť tvé řešení vyjadřuje jen jeden aspekt. Co jsi tedy skutečně vyřešil? Ale najdeš úplné a konečné řešení každé specifické otázky ze specifického bodu, z něhož ona vychází. A zjistíš také, že je místo, kde mají všechny problémy, skutečné i možné, jen jediné univerzální řešení, ve kterém protiklady už nemají místo. Otázka řešení nebo neřešení pak přestane vyvstávat. Ať řekneš ano nebo ne. Všechno je tím. Když zaměříš mysl na to, z čeho vychází klid, a tvůj pohled spočívá na tom, co jej podporuje, když tvé uši naslouchají tomu, co plní srdce klidem, neustále z toho přichází odpověď, která je klidem samým. A jen tehdy je klid dostupný.
Svět je v neustálém pohybu. A je zjevné, že v pohybu nemůže být spočinutí. Jak by mohl být klid ve vytrvalém přicházení a odcházení? Klid vládne tam, kde není přicházení a kde není odcházení, rozpouštění ani spalování. Obrať kurz, postupuj dovnitř, k tomu. Pak bude naděje na klid.